Tyhle ty schody už znáte. Po těch se chodí v momentě, kdy potřebujeme v Albi něco pro učitele, pro babičku nebo něco na hraní. A dneska si ukážeme, co tady vlastně můžete sehnat na cestování a na prázdniny. Tip číslo 1 jsou cestovní polštářky za krk, které jsou z takový jako paměťový pěny. Jo, nejsou tam žádný kuličky a jsou strašně příjemný. A samozřejmě jsou v různých designech. Ať pojedete kamkoliv, anebo půjdete o prázdninách kamkoliv na výlet, tak prostě musíte mít nějakou láhev na vodu, anebo na pití, třeba i na čaj, nebo na kávu. A vidíte, jak obrovský je tady výběr. Já doporučuji tuhletu, která je nejenom v pěkném designu, je nerezová, ale zároveň i drží teplo. Což znamená, dáte si tam třeba studený nápoj a vydrží studený, anebo teplý a vydrží teplý. Když se řekne Albi, tak se vám určitě vybaví všelijaký přáníčka, ale víte, že Albi dělá i pohledy a tyhle jsou speciálně pro děti na tábory a těch není nikdy dost. A mimochodem v Albi k tomu můžete mít i známku, takže tady koupíte, nalepíte, napíšete a rovnou hodíte. Já jdu vybírat. Hele, lenochod. Pro mě jedna z nejdůležitějších věcí, kterou v Albi taky seženete, to jsou cestovní verze různých lahviček, do kterých si můžete přelít. Šampon, mýdlo, kondicionér, dát si tam třeba krémy a nemusíte tahat ty velký balení. Takže za mě tohleto je must have kousek tohohle toho léta. No a abyste to měli kam dát, tak třeba ještě nějaká velká kosmetická taštička, tam přibalíte fén, podpatky, no prostě všechno. No a to nejdůležitější, to jsou samozřejmě hry, aby se děti zabavily. Od Kvída vám můžu doporučit třeba hádanky na cesty. Jsou to takovýhle kartičky, vždycky musí děti něco uhádnout. Myslím si, že je jich docela dost a vidíte, z čeho všeho můžete vybírat. Pak bych chtěla doporučit bingo na cesty, který má za prvý voděodolnou krabičku, ale i kartičky, takže to můžete vzít sebou a máte tam i karabinky, aby se vám to nepostrácelo. Zkrátka pojedete někde v autě, ve vlaku, vylosujete si nějaký obrázek a kdo první uvidí tady ten obrázek někde po cestě, tak má bod. No a to poslední, co bych ještě doporučila, tak to jsou třeba chytré vějíře. Tam je taky spousta úkolů, které se můžou plnit a hlavně je toho strašně moc, takže tohle to se jen tak nevyčerpá. Tak hlavně, aby vás dovolená nevyčerpala. Přeju vám, ať se vám líbí kamkoliv, kam pojedete a nezapomeňte nás odebírat, abyste věděli, jak si dělat radost. Takže se mějte hezky a hezký léto. Já běžím.